krupice z Vesela. Krojované hody jsou pro většinu moravských obcí tím nejsilnějším folklorním zážitkem v celém roce a v Moravské Nové Vsi tomu není jinak. Veselice zde trvá plné 4 dny, přičemž my jsme pro vás zaznamenali nedělní část. Ta začíná ráno slavnostní mší, kterou letos celebroval biskup Josef Šedivý. Začíná to v nedělu ráno, to je mši svatou v kostele, který je zasvěcený svatému Jakubovi staršímu, která byla dneska ráno v 9.15 a poté v 15 hodin byl průvod tady od hospody odsečkářů a šel pro starostu obce a potom pro požehnání na faru. Tří a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Takže hory jsou požehnané, povolené a já vám přeju veselé. Veselo! Všetci! A holky! Hody trvají 4 dny, začíná to v sobotu před hodovním zpíváním, tady pod máju, jinak pokračuje to neděle, pondělí, úterý, tancuje se, pije se. V neděli je přespolní solo. To jezdí přespolňáci, že každá přespolní chasta si nechá buchnout pochod. No a potom je přespolní solo a po přespolní sole jsou ašije a potom večeře. A po večeři následuje jako večerní zábava. Já se zeptám, kdo nebo co vás přivedl k folkloru a co se vám na něm nejvíc líbí. Tak mě k tomu přivedli vlastně rodiče, jelikož chodili za mlada v kroji, tak jsem si říkala, že bych taky teda šla. A to, že já jsem vyrůstl v ten kroji, já od malučka v ten kroji chodím a jsou v ten furt a nehodlám v ten přestat. Mě asi ke kroji přivedli moji rodiče, protože od mala chodí v kroji i do teďka. A především moje sestra, která je o 6 let starší, kterou to neustále baví a proto jsem se rozhodla taky chodit v kroji. Mě k tomu přivedla celkově rodina, my to máme v rodině, si to dědíme a celkově, že v tom vyrůstám, že jsme tady už po generace a všetci v kroji. A jaká je vaše nejoblíbenější část hodu? Já celkově mám nejradši pondělí, že je to taková komorní, patří to prostě té chase, té dědině, že nejsou tady přespolní a můžeme si to užít. Ale i ostatní dny jsou samozřejmě úžasné. Pro mě pondělí také, protože jak říkal Peťa, tak jsou to domácí hody, především pro nás jako chasu a potom úterní, které jsou babské hody, které máme v režimu jako stárky. Nedělní podvečer je věnován zejména příjezdu přespolních chas, jejich nástupu a pohoštění. Je to úžasné, já mám vždycky rád hody a vůbec jako krojované a tradici místní, rád jezdím do Veselí, rád jezdím do Zarazic a tentokrát jsem byl pozvaný i sem do Moravské Nové Vsi. Dokonce jsem zjistil, že jedna moje kolegyně v práci, teda v Praze, pochází tady odsud a moc děkuju za to pozvání. Mě pozvala tady jihomoravská nadace, paní Maděžičová, takže jsem za to rád, že jsem tady mohl být, až hlavně, že jsem si mohl zatancovat s krásnýma krojovanýma děvčatama. Hody jsou záležitostí mladé krojované chasy, avšak v Moravské Nové Vsi vznikají za pomoci slováckého krůžku. Moravská Nová Ves je, bych řekl, pomalý takým středem tady toho podluží a že fakt je to tady takový, bych řekl, že silný folklorní jako zážitek. Dodržuje se to tady jako tím způsobem, že fakt se sejde hromada jako tady přespolních a že fakt jako ty hody jsou také plné, takové
bych řekl, že živelné. Chasa jakože to organizuje, ale je to záležitost slováckého kružku. A já jakože takového předsedu, který dělám ten slováckém kružku, tak vždycky si zvoláme nějak tu chasu a řekneme teda, nebo oni si spíš jako poručá, nebo vědí, že která tu muziku si pozvat, nebo jakým způsobem teda jako tu organizační stránku zajistit, nebo tak. Ale my jako slovácký kružek už máme jakousi takovou tu tradici tady, takže podporujeme to finančně teda, že aby to teda vyšlo ty hody. Krojové hody jsou nedílnou součástí moravské historie. Otázky, jak a zda se jejich podoba mění a vyvíjí, nám zodpověděl Miroslav Košut. Myslím si, že se na tom kroji moc toho za 100 let nezměnilo. Skoro bych řekl, že se lepšily třeba boty, že jsou vyšívané, mají střapce, ale u děvčat hlavně délka sukní. To znamená, že sukně byla spíš skoro do půl lítek. A včera ty děvčata to dostávají ke kolonům a myslím si, že to je ten hlavní důvod změny toho kroje. Jináč jsem nepoznal, že by moje maminka nebo otec nosili jiný kroj, jak já. A co se týče těch tradic a zvyklostí, ty jsou pořád stejné? Já si myslím, že tady na Podluží dost přibylo předhodové zpívání. To znamená, že hody vlastně se prodloužily o jeden den, o tu sobotu, ale na druhé straně Moravská Nová Ves měla tu výhodu, že mohla mě dát hodky. To znamená, za týden po hodech byly v nedělu hodky. Trojka je v rachu, aj sa svrkne, a než bude ráno, dostane mi usradno. Muziko!